Club.
Tak to si děláš prděl, jo, že ne?
Píšeme si. Ale vidíš, jak a je ta tráva? A jestli mě toto auto zkazí? Jak máte soj? Vidíš, jak je ta tráva tak tam. Tak už nejedu. Ty hele, jestli si o to zase píchnem, chladí. Ale koukej, je to dobrý. Tam je vlastně písel. Tam je tvrdý bahno. Ale já jsem to dobu zapichoval do bahna. Skoč si do, na tribunu, já tam mám dva. Ty nezavři nám kapotu, jo? Jsme tam pak nemuseli doptát, budeme vysvětlovat. To se otevře sama, jak minulo. Není to už mimo.